Ahoj lidi, tady je Tom LP a máme tu let's play z Shakes and Fidget. Začneme úplně od znova, takže nějakou tu postavu, takže já bych si zvolil teda toto, budeme kouzelník, oči, počkejte, dáme si nějaký, tak ne. Tak to třeba, tak to uši, nějaký pořádný bombardácký, jako správný bombardáci. Oh je. No, jako starý brat, takhle si děláme. Tady ty. Se mi líbí? Brata. No, třeba extra. No, ty to nechceme, tak. No, třeba tady to. A rasa, co budeme rasa? My budeme rasa člověk. Takže uložit jméno postavy. Jinak ještě dneska vydám i možná i Minecraft. Vidím. Takže jméno Tom LP. E-mail. Počkej, nějaký e-mail to máme. Já mám 3 e-maily. Takže by to... Jo, už vím nějaký. Počkej, tak to bylo, jo. Jo, takhle to bylo zavedené. Co to? Omlouvám se. Pardon. Tak to jsem nečekala, něco se stalo. Tom. Zavidat. Omlouvám se, já z webové stránky. A ono mi to bohužel tuto. Takže víte co, my to ošulíme. Moment. A uděláme jakože takhle, aby to nekopírovalo nějak. A no tak. Ne, ty vole, to už je. Co to je z Shakes and Fidget? Pardon, tak tohle je opravdu fail jako tak styl. To už je fail, si myslím jakože velký. Seznam. Takový faily hned na začátku, pardon. Omlouvám se ještě za kvalitu mikrofonu. Tak, pokud bych dal OK. Můžeme tedy začít. Takže čím začneme? Poštou, ne, arena. No zatím taky ne, ale počkejte, postavám, co máme za tady tu. 4, 14, 9, OK, takže mrkneme si se ve zbrojírně. 80. No, dáme si určitě hospodu. Čekejte, 1, 0, 0, to jsou, počkej, co dává nejvíc těch. A tady to přijmeme 2 minuty. Ty brďo. Takže několik jiných cest za tento let's play. Uvidíme. Takže jinak děkuju, popřípadně, pokud se vám video bude líbit, tak pište like a když se vám nebude líbit, tak když tak napište komentář, co bych měl zlepšit. Klidně dejte mi ten dislike, ale pak mi když napište komentář, opravdu co mám zlepšit. A pokud teda byste chtěli mít neustálý přísun informací o mém kanále, kdy bylo vydáno nové video a takhle se ukazuje číslice, třeba 1, to je jeden počet aktivit a tak dále. A pokud to chcete, tak klikněte na odebírat, no a tak. Dneska mám docela na práci, udělal jsem dneska web, udělal jsem pozadí a i tak trochu ikonu, když by to tak shrnul. No, opak, no. Takže docela jsem dneska toho udělal hodně a ještě po tomto videu dělám
jako nikdy nějak nenatáčel, jako to nemůžu říct, že, jako, že bych nikdy natáčel, já nějak to nejsem profík, jo. Ale tak jako zkouším to, no. Ani nemám, ne, úplně uvidíte, že ani nemám koupenou Bandicam verzi, že to prostě, no, tak, takže opravdu začínám a snad prostě mým cílem je pobavit lidi, jo, jako, říkám, no, ale teď je taky lepší, no. Ale tak jako, tady mám sněžní trou, to jsme docela dali dobře, i s houbičkou, super, ale arénu, no, nevím, počkejte, zbrojírna, nevím, jestli si něco mám koupit, z toho nic mi nepřipadá, jako že docela dobrý, počkejte, první 3, to byste si možná mohli koupit, takže to si ještě hodně koupíme, Brní 2, Brní 1, no, tak 20 taky koupíme, Brní 3, to si taky ještě koupíme, no. Dobře, tak jdeme do té arény a vyzkoušíme někoho, tak schválně, tak co? Aha, tak to jsme nevychytali, oh yeah, dobrý, nevadí, tak si zvětšníme damage trošku. No, já bych to tady ukončil. Doufám, že se vám video líbilo, pokud, jak jsem říkala, tak pokud ano, tak mi dejte like, pokud se nelíbilo, mi dejte dislike a napište aspoň ten komentář, proč se vám video nelíbilo, co bych měl opravdu změnit a tak dále a tak dále. A ještě tak mi dejte odběr a budu opravdu rád. No a zatím čau.